Zářijová dámská jízda opět do posledního místa vyprodala sál libereckého Multikina. Dámy se kromě předpremiérového filmu mohly opět těšit na bohatý doprovodný program. Snažíme se udělat každý měsíc atraktivní program. Hlavním bodem je vždycky předpremiéra, exkluzivní předpremiéra daného premiérového titulu. Vybíráme pečlivě film, aby byl vhodný právě pro dámy, aby se dámám líbil. Samozřejmě k tomu se snažíme o atraktivní program, takže ať to jsou módní přehlídky, různé předváděčky a podobné aktivity. Velkým lákadlem dámské jízdy je také bohatá tombola plná hodnotných cen. Dárkový poukaz na večerní líčení do Sephory, vám to bude slušen. Hlavní výhrou, kterou do tomboly věnovalo auto Pavlů Liberec, bylo zapůjčení vozu Kia Rio s plnou nádrží na celý víkend zdarma. V předpremiéře si pak mohly dámy vychutnat americkou romantickou komedii Druhá šance v hlavních rolích s Meryl Streepovou a Tommy Lee Jonesem. Did you have fantasies? The threesome? With? Carol. Carol with the corgis? Hi! You got another corgi! I know! But three's the limit. Po každé projekci musí následovat v rámci dámské jízdy samozřejmě afterparty, takže snažíme se dohodnout i atraktivní program s partnery Multikina. Jsou to různé restaurace po Liberci, kde vlastně dámy přijedou a za nějakých zvýhodněných podmínek případně je pro ně připravena nějaká show, kde si to, myslím si, užijí. Ta dámská jízda v poslední době je každá vyprodána zhruba 14 dnů už před samotnou projekcí, což si myslím, že je právě tím důkazem o tom, že to doufám děláme dobře.